Vytázkové na druhém teda už sněmu a na tomto sněmu vznikají vlastně odborné sekce, které se budou zabývat těmi jednotlivými oblastmi, vlastně, ve kterých nejčastěji bývají občané v České republice poškozováni a zároveň chceme představit garanty nebo v podstatě vedoucí těch jednotlivých sekcí a první hned mám tady vedle sebe, je to pan inženýr Radek Novotný a ten se nám trošku představí, řekne nám, jakou sekci povede a taky vlastně čím se ta sekce bude zabývat. Tak, máte slovo. Děkuju. Takže jak bylo řečeno, jmenuji se Radek Novotný, jsem ekonom vodárenství České republice, jsem věnuju 19 let, konkrétně obranou české vody a zachování vody v rukou měst a obcí v podobě veřejné služby a ne kšeftu. Ta obrana, kterou provádíme v rámci spolupráce s institutem Aleny Vytázkové, je kombinací práce Nadačního fondu Pravda o vodě a mé práce, která trvá v podstatě 19 let a šla i přes soudy. A to je styčná plocha, která nás přivedla ke spolupráci, protože mé zkušenosti s vodárenstvím a zkušenosti paní Vytázkové s energetikou jsou velmi podobné, včetně gangsterských praktik a podobných věcí, kdy jsou evidentně poškozováni zájmy občanů, měst, obcí, dokonce i státu. A řešení je prosté. Musí skončit to, co tady doteď funguje, to znamená spíš nefunguje, to znamená jedna velká noha demokracie a to je nefunkční justice, kdy máme zdokumentované praktiky, které i dokonce i ústavní soudy, které jsem čtyřikrát vyhrál, konstatují soudní zvůli, nedodržování ústavy, praktiky justiční mafie a na nižších soudech zkušenost s absolutně nekompetentním jednáním některých soudců. To znamená, proto máte zkušenosti, že ty soudy vlastně nesoudí tak, jak mají? Mám zkušenosti s tím, že máme soudce kvalitní a máme soudce, kteří tam nemají co dělat. Mám zkušenosti, že máme soudce, kteří dbají práva a máme soudci, kteří prostě zneužívají to své postavení v podstatě k tomu, aby opravdu neskutečné tunely tady mohly jet, na které doplácí každý občan z daného regionu a pozor zprostředkovaně, protože následně peníze do toho jdou z veřejných rozpočtů v podstatě všichni občané. A dokud se s tím nezačne něco dělat ve smyslu legislativním a v podstatě doložením toho, že vymahatelnost práva tady bude fungovat a bude existovat jak právo, tak spravedlnost, což dneska spoustu lidí odděluje a právníci si s vás smějou, tak v podstatě nežijeme v právním státě. A to je jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl i po konzultaci s paní Lorencovou, s kterou se znám dlouhodobě, kdy ona řešila kauzu lehké topné oleje. To je bývalá poslankyně za ANO, ne? Ano, ale to nemá s tím nic společného, ona je spíš investigativní novinářka, samozřejmě má svoje roky, ale pořád je to podle mě slušná žena a opravdu dobrý člověk. Tak poté, co jsme se potkali na nějakých přednáškách s paní Vytázkovou, kde jsme zjistili, že máme obrovské stejné zkušenosti, tak jsem se rozhodl v podstatě propojit naši činnost a určitě budu rád spolupracovat na tom, abychom jednak osvětlili, v čem je problém, ten problém zdokumentovali, ukázali jeho řešení a pak jednoznačně trvali na jeho naplnění. Dobře, a vy teda budete požadovat změnu těch zákonů, nebo v rámci stávajících zákonů vlastně, řekněme, spravedlivější rozsudky nebo spravedlivější postup? V některých případech tady na tomhletom letáku, který jsem si teď nedávno přečetl, protože je nový, a je to, řeknu bych, blbouzdorně vysvětleno pro každého, kdo v té problematice není kovaný, si myslím, že bez úpravy zákonů nejde náprava zjednat, ale pozor, my máme i dobré zákony. Problém je, že ti, kteří je by měli dodržovat, je nedodržují a případně ti, kteří je soudí, je nedodržují. To znamená, můžeme mít napsanou v ústavě cokoliv, ale v okamžiku, kdy to nebude dodržováno mravním zákonem a mravními hodnotami těch soudců a policistů nebo případně státních zástupců, tak s tím nic neuděláme. A to si myslím, že paní Vytázková v rámci této práce má opravdu dobře vypromyšleno, protože upozorňuje na to, že právě v těchto složkách, které mají dohlížet na to, aby ten stát fungoval, jsou lidé, kteří tam nemají co dělat a dohlíží na to, aby nefungoval.
A jak jsem si já právě přečetl, tak vlastně nebo a jak jsem i vyslech tady v rámci toho setkání, tak vlastně budete požadovat nejenom změnu těch zákonů a změnu těch rozsudků, ale vlastně z toho plynoucí odškodnění těch občanů nějakým způsobem. Dívejte se, jestli se bavíme o tom, co se děje ve vodárenství, tak se bavíme v tuto chvíli od roku 2010 do 22 miliardách korun, které odtekly do zahraničí díky tomu, že v řadě případů byly protiprávně vyvedeny ziskové části okresních nebo městských vodáren na soukromé subjekty. Buď protiprávním způsobem, nebo dokonce koncern přímo ovládl některé městské vodárny a pak je vykuchal. A uzavřel sám za sebou smlouvy s tím, že tohle už máme od soudu potvrzeno, že tento proces tady jako opravdu probíhal. A není možné říct, uděláme zatím tlustou čáru a teď si to za velmi drahé peníze, ten tunel, zopakujeme tunelem na konci tunelu. Tohle je prostě podle mě v demokratické a svobodné zemi neakceptovatelné a je třeba se vůči tomu nejenom vyhranit, ale je proti tomu třeba vlastně jasně vystoupit, upozornit na to takovou formou, že ten stát chytne druhý dech a začne bránit lidi a ne koncerny, anebo lidi, kteří s těmi koncerny nějakou formou kooperují. A ještě jenom připomenu, a vaší teda parketou, to je vaší sekce, vám vedené sekce bude voda. Ano. Nebo bude i širší záběr nějaké? Vodárenství možná částečně, protože to je podobné i ta sekce vodárenství energetika, ale já samozřejmě díky tomu, že se věnuju 19 let vodárenství, tak nechci lézt do jiných odvětví, protože pozor, je to podobné v nemocnicích, odpadové hospodářství, energetika, teplárenství. Ten princip privatizace formou v podstatě buď zajetí státu, anebo dneska se tomu říká v podstatě systém, kdy je to dobývání renty, kdy stát, občané financují investice a soukromé firmy, finanční skupiny inkasují zisky, což já říkám, že to je postkolonialismus, tak toho už bylo dost, si myslím, a myslím, že lidé už to začínají chápat. A my ekonomové nebo lidi, kteří se v té ekonomice, to bychom to měli vysvětlit. Takové to, jak jste popsal, že ty náklady jsou společné a ty zisky jsou individuální. Ano, privatizace zisku a zestátnění nákladů. Ten pojem, když jsem poprvé řekl před poslankyní Orgoníkovou, tak zatleskala a řekla, to je definice, kterou budou lidi tesat. A já na rovinu říkám, neměli by ji tesat, měli bychom ji napravit. Tak jo, takže my asi poděkujeme taky za představení toho, co vlastně už děláte dlouho a tentokrát vlastně budete mít na starosti v rámci toho vašeho manifestu a institutu Aleny Vitáskové. Spojíme to dohromady a myslím si, že ta logika toho, že všichni poškození z jednotlivých odvětví v nějaké formě koordinované vytvoří dostatečný logický, argumentační, věcný tlak na legislativu, na lidi, kteří by měli hájit zájmy lidí, jiná cesta není. Protože pak se budeme bavit o tom, že se tady budou házet konštěle z oken, ale ani toto si myslím, že cesta není, protože v okamžiku, kdy ten systém je prohnilý, tak tam navolí znovu další prohnilé, tak to je zbytečné. Děkuji. Takže taky, mějte se krásně. Taky. Nadační fond Pravda o vodě má za cíl vrátit českou vodu do správy měst a obcí s tím, že voda bude spravována jako veřejná služba a ne zdroj dolování zisku zahraničních koncernů. Instalace cizinců v české vodě proběhla díky tomu, že lidé neměli informace. Pravda o vodě je tady proto, aby tyto informace dostali, stejně jako web Pravda o vodě a facebooková skupina Voda Vitáskové.